Vladimír Šindelář, chemik z Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity v Brně. Vede výzkumnou skupinu supramolekulární chemie. V úspěšném projektu se zaměřil na přípravu chirálního bambusurilu. Což jsou molekuly, jejich struktury můžete vidět tady na tom modelu. A jsou to takzvané makrocyklické látky, které jsou schopné ve své dutině uzavírat anion. Většina doposud připravených bambusurilů byla achirálních a my jsme se snažili připravit chirální bambusurily, které by byly použity v několika aplikacích. Bambusuril je nově syntetizovaná molekula, která se týmu Vladimíra Šindeláře podařila poprvé připravit před 11 lety. Pojmenovali ji po bambusu. A protože jsme byli první, tak jsme ji mohli i pojmenovat. A ten název vychází z podobnosti tohoto makrocyklu k části bambusového stvolu, a proto tedy ten první název bambus. Ta druhá část uril vychází z toho, že bambus uril, tenhle makrocyklus, má stavební močovinové jednotky. Molekulu bambusurilu lze přirovnat k trubičce vysoké přibližně 1 nanometr. Po rozpuštění ve vodě nebo jiném rozpouštědle jsou molekuly schopny z roztoku do svého vnitřního prostoru přitáhnout negativně nabité částice anionty. Vzniká tak supramolekulární komplex, kde je anion v trubičce bambusurilu držen na základě nekovalentních interakcí. Bambusurily připravujeme běžnými technikami organické syntézy. Produktem je takovýto bílý prášek, na první pohled k nerozeznání od běžné polohrubé mouky. Ale jakmile tyto látky začneme studovat našimi vědeckými technikami, zejména jadernou magnetickou rezonancí, tak můžeme odhalit jejich neobvyklé vlastnosti. Jedním z přístrojů, který používáme k charakterizaci našich látek, je nukleární magnetická rezonance. Ta slouží k tomu, že nám nejen poskytne údaje o čistotě látek, ale také v podstatě získáme informaci, jestli je bambusuril schopen vázat daný aniont ve své dutině nebo ne, a také informace o tom, jakou silou se ten aniont v dutině bambusurilu váže. Doposud brněnští chemici pracovali jen s achirálními bambusurily. Úspěchem celého projektu tak je, že se podařilo syntetizovat chirální bambusuril. Jeho molekula není totožná se svým zrcadlovým obrazem. Prakticky všechny bambusurily, které jsme připravili, byly achirální. A to znamená, že neměli žádnou preferenci k vázání chirálních látek, jako jsou tyhle ty karboxyláty, které jsou docela významné třeba z hlediska jejich biologické aktivity. Ty se vážou v bambusurilu tímhletím způsobem a v podstatě takový achirální bambusuril je není schopný rozpoznat tuhletu dvojici látek. A proto jsme v našem projektu se zabývali přípravou chirálních bambusurilů, která by na portály toho bambusurilu vnesla chiralitu, a tedy byla šance, že takový bambusuril bude schopen tu dvojici enantiomerů rozpoznat. A jak vidíte na tom obrázku, tak jeden enantiomer se pěkně vejde do toho bambusurilu, zatím ten, co ten druhý, vlastně jeho orientace prostorově není předurčena k tomu dobrému vázání. A to se nám taky podařilo ověřit. Jednak jsme tedy ty bambusuruly chirální připravili a jednak jsme také ukázali, že vlastně jsou vhodné k té separaci těch enantiomerních párů. Chirální bambusurily tak mohou být využity například ve farmacii při získávání biologicky aktivních látek při oddělení požadovaného chirálního léčiva. Výsledky projektu byly publikovány v prestižních časopisech jako Chem, Angewandte Chemie nebo Chemistry European Journal. Ta příprava chirálních bambusurilů nám pomohla jednak ze syntetického pohledu, to znamená, jsme teďka schopni připravit chirální bambusurily a dále je modifikovat. A druhá věc je, že ty chirální bambusuruly jsme schopni aplikovat v různých oborech našeho výzkumu, to znamená například při přípravě molekulárních strojů nebo při přípravě hydrogelů nebo transportérů pro anionty.